Vítejte na veletrhu World of Beauty and Spa. Je to veletrh především pro ženy, ale i muži si tady najdou své. A zaměřuje se na krásu, a to jak vnější, tak i vnitřní. A teď se budeme podívat za osobou, která toho ví ze všech nejvíc, a to za ředitelkou paní Lenkou Konečnou. Takže já jsem rád, že můžu pozdravit ředitelku veletrhu paní Lenku Konečnou. Moc vás zdravím. Já vás také zdravím. Mě by zajímalo, jak vás to vlastně napadlo, takový obrovský úspěšný veletrh? Tak přeci jenom patřím k ženám do skupiny veletrh ženy a veletrhy se mi vždycky líbily, připadalo mi krásné veletrhy pořádat, taková ta návštěva, taková ta slavnostní atmosféra, ale samozřejmě industriální veletrh počítačů, to by nebyla naše marketa, to by se nám asi nedařilo, nerozumíme tomu, přijdu k počítači, nefunguje, ale říkali jsme si, že taková krása, harmonie, to by bylo něco pro ženy. To mám ráda, to se mi líbí a to bych dělala ráda. Mně se líbí, že je tady takový schon takových diváků, jako návštěvníků, spousta a většinou z těch, se kterými jsme mluvili, takže se jim líbí, chodí už dlouho a zase příště přijdou. To jste mě moc potěšil. To je samozřejmě naše snaha v tomto veletrhu pozvat návštěvníky, aby se jim to líbilo, aby se na to těšili, aby to brali takový jako sváteční den, jak chodí do kina, do divadla, na koncert, tak aby chodili i na veletrh, ale na veletrhu kromě té krásy, té pohody, aby našli zase něco nového, jak relaxovat, jak se dostat do takové té duševní pohody, protože v dnešním shonu to je dost důležitý. Aha. A je o to jakoby zvyšující se zájem, o tu harmonii, o tu relaxaci? Určitě, já si myslím, že naše země kráčí do období duchovna, že jo, to jsme se také v ezoterní škole učili a stále víc tomu věřím. A myslím si, že na jedné straně vidíme všechny takové ty negativní vlivy, ten stres, ten schon, ta honba za nějakým majetkem, ale stále sílí taková ta druhá strana, takový ten druhý směr toho duchovna, takové té snahu o harmonii, pohodu, o takovou tu duchovní náplň, nikoliv jenom honba za nějakým majetkem. A taky o vnitřní krásu. Určitě to vnitřní kráse, protože ta venkovní krása je vnější, je pomíjivá, ale ta vnitřní krása může zůstat opravdu až do vysokého věku. Tak já vám moc děkuju a ještě se jdeme podívat na veletrh. Děkuji vám. Zastavili jsme se u stánku s kosmetikou Afroditou. Já bych poprosil paní Alenu. Dobrý den. Dobrý den. Jestli by nám o ní něco řekla. Takže kosmetika Afrodita je kosmetika slovinská, která má 50letou tradici. Vyznačuje se především přírodními prvky, které jsou v této kosmetice aplikovány. V České republice je představujeme na beauty již několik let, má řadu spokojených zákazníků. Jo. A tady se vám daří? Ano, musíme říct, že tento ročník je mimořádný, jako při té přípravě toho veletrhu byla určitě kladena velká pozornost na reklamu a podobné momenty, protože návštěvnost je skutečně vysoká, jak odborná, tak i veřejná, což je pro nás velikým přínosem. Jo. Velmi oblíbený produkt je to terapie šampaňským, je to z vinné terapie, která je celá řada, včetně masážního krému, masky, olejíčku a podobně. Jo, a to je i pro muže, když je to šampaňské? Ano, je to pro všechny, bez rozdílu věku a pohlaví. Jo, no tak to je hezký. Tak to byste doporučila asi i mě. Určitě, velmi ráda. Jo, takže já vám moc děkuji za rozhovor. My děkujeme. Nashledanou. Rád bych představil stánek s aromaterapií, který se jmenuje Jasmínka, a paní Hanu Clive. Dobrý den. Dobrý den. A zeptal bych se jí, jaký máte zkušenosti s veletrhem?
Tak my jsme na veletrhu Beauty Expo asi po třetí a musím říct, že tento veletrh se mně líbí zatím nejvíc, protože tady Letňany nabízí poměrně prostorné vlastní prostředí. Výborné je hlavní pódium, kde jsme měli sami možnost mít i praktické ukázky našich terapií, takže jsem spokojená. Jo. A mají lidi zájem o aromaterapii tady? Myslím si právě, že o tu aromaterapii mají zájem čím dál více, že se začínají jakoby starat o své tělo a duši po té přírodní stránce, protože aromaterapie je samozřejmě léčba vůněmi, přírodními silicemi, které jsou 100%. Takže myslím si, že čím dál více jakoby se člověk o sebe stará. A teď se pojďme podívat s kamerou, co jsme pro vás vybrali. Velmi se mi líbila možnost vyzkoušet si některé kosmetické věci, některé procedury, možnost třeba si nechat za výhodnější cenu nějakým způsobem vybělit zuby, vyzkoušet. A samozřejmě líbil se mi tady obchůdek, který mě velice zaujal, u kterého jste mě načapali, protože si ujíždím na mýdlech a na takových těch drobnostech do koupelny, tak to mě zaujalo ze všeho nejvíc. Tady strávím asi hodně času. Tak, jak se vám tady líbilo? Tak výstava je fantastická, je tady kupu stánků, je tady hodně zajímavých věcí, jak co se týče kadeřnického průmyslu, co se týče wellness a kosmetiky, takže já jako návštěvník jsem rozhodně nadšená. Jo. A jste poprvé nebo už jste byla? Já jsem tady asi 13. rokem, každý rok se vlastně vyskytuju na těchto výstavách a já můžu říct, že rok od roku je ta výstava lepší, takže já opravdu doporučuji návštěvu. Jo. Tak moc děkujeme. Taky děkuji, mějte se. Paní Hana nám teď představí něco, co nazývá Hanna Maria Therapy. Je to tak? Ano, přesně tak. Vypadá to hezky a voní to překrásně. Co to je? Jsou to eterické olejčky, které jsou sestaveny podle energetiky těla, to znamená pro dospělé jedince, je to podle čaker a mají za úkol harmonizovat disharmonii v energetických jemnohmotných tělech člověka. Vlastně navnímáním těch energetik těla se zastavily různé esence, tudíž spíš nezajímalo mě ani jako ta chemie těch produktů nebo těch silic, tak jak vibrují a zní. Jo, jasně. To je úžasný, že vy sama jste to dokázala. Oni ty vypadají překrásně. Mohli bychom nějaký z nich ukázat? Můžeme, rozprášit třeba, například ten 4. To je čakra na harmonizaci energetiky srdeční čakry. A ta vůně vlastně povzbuzuje, harmonizuje a povzbuzuje srdíčko, ale zároveň uvolňuje emoční stavy toho jedince, když má třeba strach, je zakleslý v sobě, bojí se, nebo naopak má nedostatek lásky a prostě toto harmonizuje tuto energetiku. Tak to byl veletrh World of Beauty and Spa jaro 2012. Věříme, že se vám tu něco líbilo a na ten příští na podzim se můžete přijít podívat osobně.